Dobrý den, po necelém měsíci je zpátky pravidelný přehled toho nejnovějšího v českém baseballu. Žákovská reprezentace vyhlíží start mistrovství světa. Eurobaseball má své maskoty v kompletní sestavě a v areálu na Hluboké jsme strávili den s Martinem Mužíkem. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Krásné tažení žákovské reprezentace na mistrovství Evropy vedlo bohužel po dvou nešťastných koncovkách v play-off k nepopulárnímu čtvrtému místu. I hned po konci šampionátu však pokračují soustředění a příprava na mistrovství světa, které začíná v pátek 28. července. Dvanáctky se na Tajvanu pokusí navázat na loňský turnaj, kdy díky dvěma výhrám skončili na skvělém devátém místě. Ve skupině postupně narazí na obhájce titulu z USA, Dominikánskou republiku, Nový Zéland, Jižní Koreu a Panamu. Letos to vychází ve skupině trochu líp. Máme tam jeden z těch slabších týmů. Loni nám právě vypadla, tuším, že Austrálie, která nemohla kvůli covidu přijet. Takže to tam jeden tým máme, takže předpokládám, že do té spodní skupiny si přinesem tu jednu výhru. Je škoda, že nám do skupiny nevyšlo Japonsko, to by mohlo být zajímavý přátelský zápas s nima, vzhledem k těm vztahům, který probíhají teď, vzhledem k World Baseball Classic. Ale bohužel hrajou v druhé skupině, takže si je užijou Němci. S Američanama to bylo opět náročný, tam nerozhodlo jenom to by byly zvířata, ale i ten materiál, který oni pálili, to bylo něco neskutečného. Podařilo se nám zahrát pár dobrých směn s Koreou, s Panamou, byly dobrý zápasy, takže máme na to s nima hrát, chvíli určitě vyrovnaný baseball a pak vždycky bude záležet na té momentální situaci, s čím ten tým do toho půjde. Třeba ti Panamci ty chtěli hodně pálit na ploty, nevycházelo jim to, my jsme poráželi na pomalý nahozy. Uvidíme, jak to vypadá letos. Z loňského ročníku máme dva hráče, Robina Míku a Honzu Černeckýho. Honza Černecký bohužel loni neodcestoval kvůli covidu na Tajvan, takže tu zkušenost do Tajvanu má pouze jeden hráč, ale v podstatě přenášíme si dva zkušenější hráče, kteří už s tím evropským baseballem mají tu zkušenost. Já doufám, že to bude solidní pitching. Ti nahazovači nejsou špatní. Zatím máme plus minus 4 stabilní startéry. Middle relief. To vždycky bude vycházet podle toho, jak nám budou vycházet nahozy, jak jim bude vycházet dny volna klukům. Máme tam jednoho šikovného closera, takže doufejme, že na tom bychom mohli pracovat a s těma týmama hrát vyrovnanou partii. Fantastická baseballová sláva se v polovině července udála v Eagles Parku. Slavnostní nadhoz extraligového utkání přišel hodit Manny Ramirez, dvojnásobný vítěz světové série, který v nejlepší lize světa odehrál neuvěřitelných 19 sezón. Jeden z našich hráčů, David Bauer, s ním měl možnost hrát, respektive s jeho synem v Americe, Summer Ball, pár dnů zpátky napsal, že Manny je v Praze a tak jsme roztočili s naším media týmem veškerou aktivitu a jsem rád, že se podařilo se mu dostat. Již před začátkem utkání bývalá hvězda Boston Red Sox podepisovala fanouškům míče, čepice i fotky. Atmosféru Eagles Parku si nejužitečnější hráč světové série z roku 2004 užil i v průběhu utkání. What I heard about Czech baseball was that they won one game in the World Classic. I think it's a lot of talent in Prague. Přestože hvězdná návštěva Eagles k důležitému vítězství v Top 6 nepomohla, postaral se Ramirez o jeden nezapomenutelný baseballový zážitek. Je to jeden z mých oblíbených hráčů, když jsem vyrůstal vlastně v éře Dereka Jetera, byl to on, David Ortiz za Boston, takže já ho vždycky zbožňoval a přijde mi, že vypadá pořád stejně, obrovský sympaťák, takže jakmile přišel, tak bylo jasný, že si dnešek užijeme. V rubrice Naše šatna, zasvěcené národnímu týmu, jsme tentokrát u hráčů i trenérů zjišťovali, kdo je nejlepší zloděj met. Jo, já bych řekl, že Barry. Barry normálně, to si jo. Člověk by to ani neřekl, že jo, ale on prostě to má ty narazovače přečtený a dokáže ukradnout metu komukoli. To nikdo nečeká, on si vždycky rozběhne ještě předtím, než narazovač hodí a prostě tam je z ničeho nic. Mára, chlup. Mára, no. Já. Jakub má výborný instinkt, takže kdykoliv je na metách, tak ta šance, že to člohne. Jo, je tam i Vojta, Mára, chlup taky, tady jako ty rychlostní typy, ale to kradení těch met není jenom čistě o rychlosti. Jo, je to o tom i vybrat si ten správný nahoz ve stavu, dobře přečíst ten nadhoz, takže to není jenom čistě o tom, kde je nejrychlejší, ale spíš o té intuici, no, o těch zkušenostech.
Já bych řekl nejchytřejší je Barry. Vojta. Vojta, dobře, ten je nejchytřejší, ale myslím, že nejchytřejší je Barry. Můžeš se podívat na Barry. Barry chce prostě. Barry chce ukázat, že to tam má. Jo, ale když se smeš na Barry, tak oni spojí ruce, on se to spočítá a vždycky vyběhne a oni furt stojí. A furt ho nechají běžet a pak nadhodí. Takže on vždycky má vždycky stand-up krádeš. Takže podle mě nejchytřejší je Barry, asi nejlepší Vojta. Barry, myslím, že jich měl docela dost v extralize, protože na to nechytře, on se vždycky vybere dobrý nadhoz, nebo dlouhý set, něco, takže... On to po těch letech minor league to dokáže perfektně číst, ty nadazovače a ten timing a core i jako catcher ví většinou ty rotace, kdy přijde ten technický nadhoz a v podstatě než nadazovač zvedne nohu, tak on je v půlce, takže... To... K tomu není ani moc pomalej, teda jako rychlej běžet, ještě chytrej, takže... Je to liška počítá. Vojta. Mm-hmm. Pan Barry Nejzajímavější zloděj med je Barry, protože to krade ve správných okamžicích a málo kdo to od něj čeká, takže je to největší show pro diváky i pro nás, když to Barry ukradne, ale když bych měl říct jako na rychlost a... Ale možná ten Barry ještě lepší. No to je to těžký říct samozřejmě. Ale ne, Vojta je typický zloděj a někdy si myslím, že by mohl krást i víc, ale ono to není jednoduchý najít ty správný okamžiky. A Kuba Heitmann je hodně chytrý na těch metách. Přesně tak. Necelé 3 měsíce před startem Eurobaseballu známe podobu i jména maskotů. Úderné trio pojmenovali v červenci fanoušci na sociálních sítích Baseballček. Fasty, Spiky a Catchy. Taková jména vybrali fanoušci v průběhu července na sociálních sítích ve spolupráci s Českou baseballovou asociací. Do finálního hlasování se celkově zapojilo přes 1500 lidí z celého světa. Maskoti fungují na jedničku. Jsem hrozně rád, že vlastně vznikli, zrodili se v tomhle roce. Naším plánem a cílem je, aby zůstali v tom našem baseballovém hnutí i po skončení mistrovství Evropy a chodilo tam spoustu vtipných nápadů, bylo těžký vybrat, ale myslím si, že jsme vybrali to nejlepší. Už na červnových akcích národního týmu dostali fanoušci krásnou ukázku toho, jakou show chystají hyperaktivní baseballáci v září na domácím Eurobaseballu. Jsem hrozně rád, že jsme mohli do toho entertainmentu Eurobaseballu zapojit firmu Live Bros, která je česká firma, dosahuje světových kvalit a má zkušenosti z basketbalu, z florbalu a myslím si, že tu show okolo toho zápasu, okolo toho baseballu udělají světovýho rázu a rozhodně na co se těšit. Fantastická divácká kulisa na All-Star Game i pražském baseballovém týdnu byla malou předzvěstí zájmu fanoušků o zářijový šampionát, který by měl být největší baseballovou show starého kontinentu. To letošní World Baseball Classic a ten obrovský boom a úspěch v těch fanouškách zanechal emoci. A s tou emocí přišli na tyhle dvě akce a věřím, že s tou samou nejli silnější emocí přijdou na mistrovství Evropy a doufám, že ještě ze silnější emocí pak budou odcházet. Rubrika Den s reprezentantem vás tentokrát vezme na jih Čech, kde jako správce sportovně relaxačního areálu Hluboké nad Vltavou pracuje jeden z tokijských hrdinů, Martin Mužík. Tak pa, čau. Ještě musím zamknout. Tak jedem. Za mnou se rozlíhá sportovně relaxační areál Hluboká nad Vltavou. Takže vlastně správa tohohle areálu od sekání přes starání se baseballové hřiště přes různé opravy. Jelikož se to rozlíhá na 5 hektarech, tak je potřeba sekat v podstatě non-stop. Potom, když se třeba řeknu rozbijou klouzačky nebo takovýhle srandy, tak prostě to vyměnit. On the 1-2 pitch, Mužík. Shoots it the other way to right field. Sogard tagging at third. He'll slide in safely and it's 2-0. Teď vyrážíte. No tak to je úplně geniální. A pak mi cinkněte, až tam budete. Jo? Tyve, to budou zase kritiky, vole. Zaležíme ráno hřiště. Potom objedem tady, co je potřeba v areálu.
ale potom vlastně se vrhneme na hřiště, takže stáhnout to hřiště, udělat domácí metu, udělat nadhazovací kopec, nalajnovat to hřiště a připravit to tak, aby vlastně až kluci přijdou, tak nebyla potřeba nic dělat. Ground ball. Stab there at first base, to short for one, back to first for two! Chápeš to? Házet věci vole po zemi? It's a bat on it, knocked down by Mužík, he frips it to first base! Stop it! Martin Mužík! Trošku mi to občas leze na mozek, ještě s tím, že jsem se vlastně po zimě vrátil z Austrálie, kde jsem měl další prostě plnou sezónu. Co mě oproti ostatním u toho baseballu udrželo, je to, že jsem vlastně byl v reprezentaci. Jo, protože to ti vždycky dá takovej jiný drive, je to s těma klukama jiný a díky tomu vlastně jsem u toho baseballu zůstal. Skoro! Pokaždý se snažím odpálit home run, pokaždý chci odpálit home run, že to je to nejvíc, co baseball vlastně může dokázat. A když se to nepovede, tak se to hold nepovede, no. To se nedá nic dělat. Mužík with a drive, deep left field, it is gone! Mužík, magic! Tu cestu jsem vlastně začal, když jsem odletěl do Ameriky vlastně na školu na 2 roky. Nicméně to nevyšlo. Na druhou stranu musím říct, že to byl jedna z nejlepších životních zkušeností, kterou jsem měl. Tam vlastně jsem se naučil hodně samostatnosti a pokory nejen ve hře, ale i v životě. Nikdy mě nelákalo jít hrát někam tady po Evropě, protože přece jenom tady jsem doma, tady mám práci, hraju tady rád, ty kluky tady znám a hrozně se to tady užívám. Teď to začíná teprve. Tak ten trochý ropíček, když ty vole.